že jste neměla udělat ty nejhlubší sympatie. Vaše sympatie mohly klidně spádat? Koukejte, ať už jste pryč a více neukazujete na pravou Sarmientu. Co svět, že ten stojí neviděl tak podařeného rytíře bez nervu, jako jste vy. Ale já puknu, já leknu, já se udusím, já se zalknu v losti, vy. Senor Sarmiento. Proč vás ještě slyším? Protože moje tvář... Mlčet, mluvím já. Mlčet, co je to? Jen dobrý Bůh ví, co dělám. Jestli okamžitě nezmizíte, snad vás dám přivázat k divokému koni, snad vás dám utopit, snad vás dám. Ale senior Sarmiento, kdyby viděla, že tady zacházíte s hostem, určitě by nebyl rád. Určitě by to nechtěl být. Zdá se, že jste zde mluvil o mně. Vidět? Říkali mi služky, že jsi vyhodila mého přítele z domu. Je to pravda? Jeli tenhle ničem a tvým přítelem chodí, to radši zemřu, než mu podala třeba jenom brousek. No a takhle mě uráží úplně notoricky.